ambulance, děkuji. Vzadu šel, to se hodí. A jak vás se dneska bavíte, přátelé? Všechno v pořádku. Jak vás se dneska bavíte, přátelé? My jsme přivezli jednou půl hodinku jihočeské diskotéky. Kdybyste chtěli, přátelé, můžeme si zatancovat společně. Pokud nebudete chtít, my zatancujeme pouze a jedině pro vás, ano? Takže se uvolněte, udějte si pohodu. A pane zvukaři, mohl bych poprosit trošku víc kytaru sem a malinko víc zpěvu sem. Děkuji. Další píseň se jmenuje Nosím místo ponožky kousek svojí předkošky. Come on.